Jmenuji se Alexandra McKenzie. Narodila jsem se sice v Liberci, ale v podstatě už 20 let žiju v zahraničí a za posledních 17 let žiju v Dubaji. Ještě jste slyšeli o Dubaji. A téma tady toho festivalu je něco, co mě zajímalo v podstatě celý život, takže jsem se tomu věnovala. Takže jsem studovala všechny možné kurzy, studovala jsem psychologii, pozitivní psychologii, protože jsem chtěla zjistit, jakoby, jak funguje náš mozek, jak fungují energie a hlavně, jak fungují energie v našem světě, jak funguje náš svět. Spousta lidí se zajímá, co je smysl života a takové podobné věci, takže o to všechno jsem se zajímala taky. No a v rámci toho jsem začala studovat hypnoterapii a neurolingvistické programování. A jestli jste slyšeli o theta healing, tak je theta healing a různé energetické modality nebo formy a různý léčení a takové podobné věci. Kamarádky se mi smály, proč to dělám, proč nečtu obyčejné knížky, proč nedělám jakoby obyčejné věci. Já si říkám, mě z nějakého důvodu to zajímá. A jednoho dne, myslím si, že to bylo v roce 2009, to všechno najednou jakoby dalo smysl. A to tím, že všichni moji známí a kamarádky blízky se začaly říkat, Alex, já bych chtěla zkus na mě hypnózu, zkus na mě neurolingvistické programování. A vlastně zcela organicky jsem si založila v roce 2012 v Dubaji společnost, která se jmenuje Inner Self Consultancy. No a pomáhám lidem většinou na osobních sezeních, ale taky ve skupinách nebo na přednáškách. Pomáhám lidem v podstatě úplně se vším, ale co jsem tak dala dohromady všechny možné modality z hypnoterapií. Protože jsem zjistila, že ať děláte, co děláte, ať meditujete, nebo v podstatě, když pracujete s energií, tak naše mysl má na tom ohromný podíl. A vlastně to je ta část, na kterou já se soustředím. A tudíž v dnešní přednášce bych se s váma chtěla podělit o základní zkušenosti a jakoby určitý informace. Takže dnešní přednáška se jmenuje Síla mysli a naše životní cíle. A já jsem tak jakoby dala dohromady určitá pravidla, která jsou v hypnoterapii, která jsou z neurolingvistického programování a taky z mých zkušeností, ze zkušeností mých klientů. A podělím se s váma o to, abyste si vytvořili život vlastních snů a jak na to. No a v podstatě každý z nás, já věřím tomu, že si přeje mít život vlastních snů a ty sny jsou tak různé, záleží v jaké jste situaci, v jakém životním období se zrovna nacházíte, buď je to teda zdraví, nebo jestli je to majetek, hojnost, nebo jestli je to láska, nebo různé osobní cíle, nebo pracovní cíle, no ale žít život vlastních snů v podstatě přináší řadu otázek a ty otázky jsou, proč někteří lidi mají všechno a jiní nemají nic. Proč některým se daří a některým se vlastně nedaří. Proč některé moje sny se stanou a některé se nestanou. A často jsem si taky všimla, že spousta lidí vůbec neví, co chce. To je taky docela zajímavý. No a tak všechny tyto otázky v podstatě mají jednu společnou věc a to je to, že všechny mají jakoby základ naší mysl. A vlastně s tou naší myslí my musíme začít. A tak, co bych chtěla udělat na začátku, trošičku jakoby objasnit, jak naše mysl funguje, na jakém principu pracuje. A možná některé věci znáte, možná některé neznáte, ale v každém případě to se mnou zase uvidíte z jiného úhlu pohledu. Takže vám to určitě něco přinese. No a začala bych tím, že, co určitě všichni víte, že naše mysl má v podstatě tři části. Mysl nevědomou, mysl podvědomou, mysl vědomou. A já bych k tomu dodala ještě jednu věc, a to je taková nový jakoby přístup. Pár jedinců o tom začíná mluvit a já jsem si to samozřejmě všimla taky během terapii, které provádím. A to je v podstatě mysl supervědomá, jakoby naše supervědomí. A od toho naše supervědomá mysl v podstatě souvisí, dá se říct, s kvantovou fyzikou a souvisí s manifestací. A o tom my se dneska budeme bavit, o manifestaci, jako jak si vymanifestovat naše cíle. No,
A začneme tím, zase od začátku, aby jsme byli na stejné jakoby vlně. Takže když se malé dítě narodí, když se narodíme, tak v podstatě naše mysl je jakoby prázdná. A když dítě roste, tak vnímá všechno, co se kolem děje a vytváří si nebo aktivuje mysl vědomou, což je asi 10% naší mysli, zbytek je v podstatě podvědomí. A všechno, co se děje jakoby v tom okolí, tak to dítě vnímá jako houba a nasákne to dovnitř. A malé dítě ještě nemá jakoby racionální myšlení, takže nasákne úplně všechno. A naše podvědomí nemá schopnost odlišit jakoby záporný příkaz, nedokáže rozlišit jakoby negativní příkaz, tudíž se úplně všechno nasákne dovnitř. No a to znamená, že veškeré informace se uloží do našeho podvědomí na základě obrazů a pocitů. Všechno OK? Na základě obrazů a pocitů a ty se jakoby spojí do vjemu. A my operujeme celý život na základě těchto vjemů. A co je důležité, samozřejmě je to víc složitý, ale teď pro dnešní přednášku jenom takhle velmi stručně a v rychlosti. Co je důležité, tak je jakoby bariéra mezi vědomím a podvědomím. A tomu se říká kritická mysl, neboli kritický filtr. Já tomu budu říkat po dobu dnešní přednášky filtr. A to je základ pro racionální myšlení. A vlastně tento filtr, jak už jsem se zmínila, se vybuduje zhruba kolem 5-7 let a v té době už dítě ví, co je správné. To dítě už v podstatě ví, jak přežít v tomto světě z pozice, co je dobré, co je špatné. Vytvoří se souhrn pravidel, podle kterých vidíme svět. Vytvoří se základy pro logiku, analytiku a co je důležité, tak se vytvoří samozřejmě hodnoty, domněnky, naše přesvědčení, to, čemu věřím. A tento kritický filtr je jakoby to, co si myslíme, že je naše realita. Takže když se na to podíváme, tak zjistíme, že úplně každý z nás má úplně jinou realitu. A v podstatě je to, jako kdybychom si nasadili ve věku, já nevím, třeba 5-7 let, takové brýle a přes ty brýle vidíme svět, což je fajn, ale ne vždycky ten filtr jakoby funguje pro nás a někdy taky funguje proti nám. Takže musíme se zeptat, jestli ty naše domněnky a naše přesvědčení a to, v co věřím, jestli vůbec funguje pro moji vlastní potřebu. Funguje to pro mě, anebo to jde proti mě? Je to v souladu s mým životem, anebo není? No a jinými slovy, je důležitý, než začneme něco manifestovat a plánovat a dělat si cíle a sny, tak si jakoby uvědomit proces naší existence. Protože všechny vnější podněty, jak vidíte, tak jakoby vchází dovnitř a oni se zařadí na základě těch našich kritických filtrů, takže jakoby veškeré informace my si uložíme a my je Já se ještě musím předem omluvit, 20 let už nežiju v Čechách, takže já to všechno překládám z angličtiny do češtiny. Občas mi vypadne slovíčko, tak mi to prosím odpusťte. A veškeré informace ten náš filtr jakoby vypustí, zkreslí, anebo zobecní. Takže i když třeba vidíme, já nevím, zelené jabko, tak pro každého z nás to bude mít úplně jiný příběh, úplně jiné asociace a vytvoří to úplně jinou vnitřní představu a pochopení díky těmto filtrům. No a na základě našeho vnitřního jakoby pochopení my rozvineme vnitřní dialog a to je taky velmi důležitý, protože na základě toho vnitřního dialogu nám se odehrávají v hlavě myšlenky. Na základě těch myšlenek my máme pocity a emoce. Na základě těch emocí a pocitů samozřejmě máme tělesné reakce. Na základě toho máme naše chování, no a z toho chování je pak nějaký výsledek a důsledek. A záleží, jestli můj život je takový, že si splním svoje sny a cíle, anebo není. Takže když se podíváte tady na tady tu mapu, tak zjistíte, že pokud váš život není jakoby v souladu a není tak, jak byste si přáli, tak zřejmě něco v té fázi nefunguje vyloženě jakoby pro vás.
No a teď je otázka, jestli bychom začali u tělesných reakcí, pocitů a emocí, protože jako někdy se to může stát, že můžete změnit pocity a emoce, ale jak změníme pocity a emoce? Vlastně díky tomu, že musíme jít zase zpátky do těch filtrů a tam zřejmě přehodnotit tak, jak vidíme svět. Zřejmě přehodnotit to, čemu věříme, nebo náš přístup, nebo naše hodnoty, nebo naše domněnky. Takže to je takové důležité, abychom si uvědomili. No a teď si uděláme takové malinkaté cvičení. A podívejte se na tento obrázek. A zkuste si uvědomit vaše asociace, vaše myšlenky nebo vaše pocity, které se vám vybavily. Vidíte to? I tady z té druhé strany. No a tady vidíte krásný příklad toho, že vlastně náš filtr obecně vypustí a zkreslí veškeré informace. To znamená, pro každého z nás je na obrázku něco úplně jiného. Někdo vidí šťastné špinavé prase bradavičnaté, někdo vidí nějakého netvora, někdo si vzpomněl, jak jeho pes mu utek do lesa, vykoupal se v blátě, pak ho musel umývat. Každý z nás si představí něco jiného. Někdo si představí dovolenou na safari v Africe. Takže vidíte, že cokoliv my jakoby vidíme kolem nás, tak jakoby ta informace v nás zanechá úplně jiný jakoby dojem a jiný zážitek. No a když to převedeme na dnešní přednášku, tak pochopíme, že vlastně splnění našich životních snů a cílů v podstatě záleží na důsledku a výsledku našeho myšlení, pocitů a chování. No a ne vždycky to ale tak jako hezky vyjde, aby jsme byli šťastní a všechno žili. Žili si teda život našich snů. No a tohle bych s váma chtěla probrat dneska, protože je fajn, když někdo žije život svých snů, no ale co když ne, takže co s tím udělat, abychom všichni mohli žít život svých snů. A takže, jak jste viděli, velmi v rychlosti jsme pochopili, že vlastně, když chceme změnit chování, tak musíme začít u našeho myšlení. Když chceme něco změnit, tak to zřejmě závisí na našem kritickém filtru, takže to závisí na tom, čemu věříme. A jsou jakoby takový tři body, které pomáhají k tomu, abychom mohli změnit vzorce myšlení. A tak první bod je, že začnu naslouchat. Druhý bod je, že změním vnitřní dialog. A třetí, že upravím to, čemu věřím. A já bych s váma chtěla probrat tyto tři body dneska, než začneme manifestovat. Takže začít naslouchat. Jak změnit vnitřní dialog? V podstatě první krok je, že musím naslouchat, musím se sklidnit, musím udělat jakousi sebereflexi, musím jít dovnitř, musím tak nějak sklidnit veškeré energie, uzemnit se a začít naslouchat, co se mě to odehrává vevnitř, co se mě to odehrává, jaké mám myšlenky, jaké mám pocity, jaké tam jsou asociace, co se vůbec vevnitř děje. A proto jsou meditace strašně důležité, protože nám pomáhají v podstatě vybalancovat náš život. Opravdu, anglicky se řekne inside out, to znamená jakoby zevnitř ven, úplně ze všech směrů. Takže doporučuji všichni meditovat. No a druhý bod toho bylo, jak změnit vnitřní dialog, aby nám podporoval naši cestu. A tohle je docela zajímavé. Začnu slovem ego. Určitě jste všichni slyšeli o egu a pokud čtete, následujete východní filozofie, tak spousta jogínů radí žít bez našeho ega, jakože se musíme zbavit ega. No a já jsem, protože já taky učím meditace, takže v nějaký fázi ve svém životě jsem se rozhodla, super, budu žít bez ega. Tak asi 14 dní mi to šlo, ale zjistila jsem, že nemůžu chodit do práce, že nemůžu se v podstatě bavit s lidma, jakoby v práci, v každodenním životě, že nemůžu řídit auto, že nemůžu pořádně jít ani na nákup, protože celý náš život je, jakoby očekává, jaký si náš charakter a očekává naše ego. Já jsem si uvědomila důležitou věc, že my nemůžeme to ego zabít, my ho musíme pochopit a my musíme s tím egem nějakým způsobem vyžít, protože naše ego je tady proto, abychom přežili. Abychom přežili v tomto reálném světě. Úplně obyčejný základní potřeby. Potom bohužel potřebujeme naše ego. No a když změníme jakoby úhel pohledu a začneme se dívat na naše ego, že je to něco, co vlastně potřebuju k tomu, abych přežila,
tak já pochopím, na jakém principu to ego funguje a můžu s ním spolupracovat. A pochopím, že vlastně naše ego chce, abych přežila. To znamená, moje ego mě miluje, protože chce, abych přežila každou situaci. Takže se dívá ven a analyzuje, porovnává anebo soutěží všechno, co vidí venku, mimo mě. Jakýkoliv nebezpečí, cokoliv, co by ohrozilo moje přežití, moje ego moc dobře ví. A následně na to reaguje. Takže když moje ego jakoby pořád zkoumá, jestli je někde nějaký nebezpečí a reaguje na to, a během našeho života si vytvoříme úžasné obranné mechanismy, jakým způsobem přežijem, každý si vytvoříme svoje vlastní, o tom se nebudu, to by byla zase jiná celá nová přednáška, ale naše ego jakoby reaguje na podněty z našeho okolí. No a protože to tak dělá, tak žije v neustálém strachu. Naše ego jakoby funguje z pozice strachu. No a do nějaký míry to docela jde, protože potřebujeme přežít, takže potřebujeme vědět, jaké nebezpečí na nás číhá. Když vidíme, že přichází zima, tak potřebuji nakoupit uhlí, potřebuji shromáždit jídlo, abych přežila zimu. Když přijde můj šéf naštvaný, tak já potřebuji moje ego, aby vytvořilo nějakou variantu, nějaký mechanismus, aby jsem s tím šéfem rozčileným nějakým způsobem vyšla. No ale pořád to ego jakoby funguje z pozice strachu, takže to ego se v určité fázi životní naučí to mít všechno pod kontrolou. A takže se podívejte na svůj život a řekněte si, kde, jaký části životní já mám pod kontrolou. Ono je to fajn do určité doby, ale v nějaké fázi si uvědomíme, no ale nejsem šťastná. Já sice tam všechno pod kontrolou, super, přežívám, ale co mi to přináší, jsem vůbec šťastná. A v této fázi většinou za mnou přijdou lidi na hypnózu, protože zjistí, mě v životě vlastně něco chybí. No a ono to není tak jednoduché, protože si uvědomíme, že celá naše sociální struktura je v podstatě založená na principu strachu a kontroly. Když si vezmeme vzdělání, jdeme do školy, musíš mít sami jedničky, nebo si něco špatného stane. Zdravotnictví. Musíte mít pojištění, co když se něco stane, musíte se naočkovat, protože co když se něco stane a tak dále. Pořád je tam kontrola, pořád je tam strach. Politika, firmy, management. Všechno, většina z věcí v podstatě jsou založeny na pozici strachu a kontroly. No a tak to jakoby není jednoduché, aby jsme vůbec si v tom dnešním životě našli kousek štěstí. No ale výhoda je, že ego není jenom to, co jsme, ještě další část, kterou jsme, a to je duše. A vlastně naše duše chce úplně to naproti. Takže naše duše nechce přežít, ale naše duše chce, abychom prospívali, abychom vzrostli, abychom byli šťastní. Naše duše se nedívá ven jako ego, naše duše se dívá dovnitř, protože naše duše rozjímá. Naše duše chce spolupracovat, žít v harmonii, naše duše chce být inspirovaná. Naše duše nereaguje, ale jakoby opak toho reagování je tvorba. Naše duše tvoří. Ona, ta energie je trošku opačně. To ego je takový jakoby stahující dovnitř a naše duše má energii jakoby expandující, jakoby ven. No, takže tvoří zevnitř ven. No a protože je to jakoby jiný způsob, jak se projevuje energie, tak duše pracuje z pozice lásky, zevnitř ven. No a protože láska nepotřebuje kontrolu, tak naše duše moc dobře ví, že nechává všechno plynout. Svoboda, pravá svoboda je to, že to nechám plynout. A dovolím každému, aby jakoby si mohl žít ten svůj jakoby život. No a z pozice dnešní přednášky, když chceme žít život našich snů, tak v podstatě je tady otázka, a to je to, aby jsme se zamysleli a řekli si, jak já myslím, jak já vidím můj život. Vidím můj život z pozice strachu anebo z pozice lásky. Jaké mám myšlenky? Jsou ty myšlenky z pozice strachu anebo jsou z pozice lásky? No a tohle je jedna varianta, jak se dá změnit vnitřní dialog, protože když já tím nasloucháním odchytnu jakoukoliv myšlenku, tak já se na každou myšlenku můžu podívat buď z pozice strachu, anebo z pozice lásky. Takže když vezmeme třeba příklad,
Řekněme, že nejsem šťastná v práci. Takže buď se na to podívám, že Ježíši Kriste, já potřebuji vydělat peníze, já potřebuji platit účty, co tomu řekne tatínek, ten vždycky chtěl, abych byla doktor, a už tady jede strach a kontrola. No a nebo se na úplně tu samou situaci podívám z pozice lásky a řeknu si, co se mi to snaží život tady říct? Co když se mi to snaží říct, že potřebuji dělat něco jiného? Je, abych si přála být, já nevím, herečka. Jak by to bylo úžasné, kdybych já byla herečka. Možná, že se mi nelíbí v práci, protože se mám podívat po jiné práci. Možná, že se mi nabízí nějaká jiná příležitost. Takže vidíte, že na úplně každou otázku nebo na jakoukoliv situaci v dnešním životě se můžete podívat buď z pozice strachu, anebo z pozice lásky. A tohle je velmi důležité, protože ten vnitřní dialog, který se nám odehrává v hlavě, má samozřejmě další souvislosti, o kterých si řekneme za chvilku. No a třetí jakoby věc, jak změnit vzorce myšlení, je v podstatě schopnost upravit to, čemu věřím. No a když chci upravit to, čemu věřím, tak se zeptám, co je vlastně pravda. A proto jsme si udělali ty obrázky na začátku, protože pravda je to, co já vím, nebo si myslím, že je pravda. Každý z nás je naprogramovaný tak, že má svoji vlastní pravdu. Když se nad tím zamyslíme, tak to, co je pravda pro mě, není pravda pro mého souseda. Řekněme, že soused je zemědělec a pěstuje brambory. A brambory jsou napadeny škůdcem, takže soused se rozhodne, že to postříká Roundupem. Protože všeho potřebuje úrodu, potřebuje ty brambory, jinak zemře. Já naopak, protože tam žiju, tak zjistím, že ten Roundup zůstane v zemi na věky. Nejenom, že to ovlivní všechno, jde to do spodních vod, já to pak vypiju, zničí mi to játra a tak dále. Takže moje pravda je, že já nechci ten Roundup třeba, já nevím, zabije všechny včely, já mám sad s jabloněma, takže ten Roundup mě zabije všechny jabloně, všechny jabka, všechny včely, ale jemu to pomůže, aby on měl úrodu. On má velmi jinou pravdu, než mám já. A takhle vlastně vznikají všechny rozpory v podstatě na světě, protože každý máme tu svoji pravdu. No ale každý máme pravdu. Akorát, že to máme z toho našeho úhlu pohledu. Je častokrát velmi těžký to jakoby rozlišit a povznést se na to a zjistit, která z těch pravd je pro nás, pro všechny v podstatě jakoby nejlepší. No, do toho všeho se vlastně jakoby pravda váže na čas a prostor. Protože to, co bylo pravda před 100 lety, před 50 lety, už pravda v podstatě vůbec není. A aby to bylo ještě složitější, tak pravda vlastně záleží na našich zkušenostech, na našich informacích, na našich znalostech. A takže takhle to zní, jakoby, že tak jako, co si teda má myslet. No ale má to tu výhodu, že my si jakoby můžeme vybrat to, co si chceme myslet a my si můžeme vybrat to, co je pro nás příhodné a naopak my se můžeme rozvíjet v těch schopnostech. A jedna věc, co bych se s váma chtěla podělit, je v podstatě ta pravda, ty poznatky přichází díky tomu, že my měníme úhel pohledu. A toto je takový tradiční model atomu. Možná, že jste viděli, učili jsme se to ve škole, atom má jádro a ty částice běhají tak jako kolem. A jeden z mých snů, který jsem si splnila, tak byl loni. Jela jsem na expedici do Ženevy. CERN, jestli jste slyšeli, je to Evropská organizace pro jaderný výzkum a je to místo, kde je velký hydronový urychlovač částic. A já ještě do toho všeho studuju univerzitu, studuju vědomí, což mě strašně baví. A samozřejmě součástí toho je kvantová fyzika. A takže to byl jeden z mých snů, ten se splnil. No a otevřelo mi to oči, protože jsem si uvědomila, že jako společnost samozřejmě žijeme podle určitých vzorů, nebo máme určitá paradigma, podle kterých žijeme. No a tady je krásný příklad, všichni jsme si mysleli, že takhle to asi je. No jenže zjistili, že když použili kvantový mikroskop a podívali se na ten samý atom, tak ten atom vlastně vypadá úplně jinak. Tady ho vidíte na obrázku. Ten atom z pozice kvantového mikroskopu vypadá, jako kdyby v centru byla nějaká energie a ta vysílala vlny ven.
No a samozřejmě z pohledu fyzika, z pohledu vědce, to mění úplně všechno, čemu jsme doposavat věřili. A tudíž to taky dává příležitost tomu, že my můžeme změnit to, co si myslíme, že je naše pravda. My můžeme změnit náš život jakoby k lepšímu. Další příklad je tato fotka. Tohle je fotka NASA, jestli znáte Hubbleův teleskop, tak to je takový tradiční fotka vesmíru, kde vidíme ty hvězdičky, galaxie a tak dále. No a všechno tam tak pěkně svítí. No ale samozřejmě s tou technologií, s moderní a s tím, jak se vyvíjíme, se vyvinuli teleskopy a s jinou optikou NASA používá Chandra teleskop a ten samý obrázek, tady jakoby centrum vesmíru, který vyfotili, ten samý obrázek Chandra teleskopem vypadá takto. A najednou si vědci uvědomili, že to je všechno úplně jinak, že ty předešlý samostatné hvězdy se zdá, že jsou vlastně všechny spojený. A jakoby výsledek je, že co když my žijeme v jednom celku energetickém. A kvantová fyzika tohle krásně jakoby podporuje, protože my jsme součástí jakéhosi energetického celku. Jestli zjistíme tu konečnou pravdu, podle mého názoru, ta nikdy nekončí, ale tohle nás zase posunulo jakoby na tu další pravdu, že před 50 lety to bylo jinak, teď už si zřejmě myslíme, no na tom něco bude. My jsme zřejmě všichni energeticky propojení a tady máme krásné důkazy. Další příklad, co bych s váma chtěla se o vás, s vámi podělit tady o to, protože aniž studujete kvantovou fyziku, tak nevím, jestli jste si vědomi, ale je to docela důležitý experiment, důležitá zjištění. Vědci vzali foton a jakoby ho prostřelili dvouštěrbinovou nějakou bariérou. Jmenuje se to dvouštěrbinový experiment. A vědci zjistili, že ten foton se chová jak jako částice, tak i jako vlna, jako vodní vlna. No a že ten výsledek záleží na pozorovateli a jeho záměru. A to je velmi fascinující zjištění, protože to má samozřejmě ohromný dopad úplně na všechno, co se v našem životě děje a má to velikou souvislost s tím manifestováním. A taky to má velikou souvislost s tím, že otec kvantové fyziky Erwin Schrödinger řekl, že kvantová fyzika objasňuje základy jednoty ve vesmíru. Takže i vědci, přestože byli takový jako černobílí a chtěli všechno mít před sebou a všechno si chtěli vyzkoušet, tak zjistili, že ta kvantová fyzika se chová trošičku jinak, že tam ty výzkumy směřují trošičku jiným směrem, ale pro nás jako lidstvo naprosto úžasným, protože nám to podpoří to, že ta realita přeci jenom je něco, co my si můžeme uspořádat tak, jak bychom si přáli. No a když se podíváme na dvouštěrbinový experiment, tak se můžeme zeptat sami sebe. Když se podíváme na náš život, jaký já jsem pozorovatel v mém životě a jaký je můj záměr, jaký je můj úmysl, jaký film nebo jaký příběh já si přehrávám ve své mysli, co si to vlastně všechno plánuju a programuju. A to je docela důležité tady toho si být vědom, protože tyto jakoby sebereflekce jsou součástí toho, že začínáme žít uvědomělý život. A taky jsem si všimla v hypnoterapii, že spousta lidí, pokud nežijou uvědomělý život, tak vlastně žijou jako biologičtí roboti. Protože jaký programy se na nás dostanou, když jsme děti nebo během života, tak žijeme na autopilot a tak nějak nám ten život uniká. A častokrát to není jakoby pro náš prospěch. Máme problémy v životě a tak dále. Když se staneme uvědomělí a uvědomíme si tyhle všechny věci, o kterých jsem se teď zmínila v rychlosti, tak si můžeme jakoby vybrat, jaký já chci být pozorovatel a jaký já chci mít záměr ve svém životě. No a další věc je, když se posuneme jakoby dál a bavíme se trošičku víc o té realitě, tak je otázka, co má větší moc, realita nebo představa? Co myslíte? Představa. Představa.
Je velmi jednoduše, vám to můžu ukázat. Zavřete oči a představte si, že po vás leze pavouk. Okamžitě máme tělesné reakce, že ano. Nebo když si vzpomenete, když jste třeba byli před zkouškama, nebo máte velmi nějaké těžké jednání v práci, tak naše představy dokážou vytvořit neuvěřitelný hororový příběhy. Ale ta realita častokrát není tak špatná. Ta realita je prostě to, co my vnímáme, kdežto ty naše představy jsou velmi silný. Na z pohledu hypnoterapie, já moc dobře vím, že ty představy jsou mnohem silnější, než je realita. A ještě kdysi dávno, když hypnoterapie začínala jakoby být terapií, tak na univerzitě dělal jeden profesor jakoby takový test. Vzal studentku, zhypnotizoval ji, uvedl ji do hluboké relaxace a řekl jí, že jí na ruku dá hořící svíčku. Ale samozřejmě nic jí tam nedal, jenom si ji tak jako dotkli. No a když se studentka probrala z hypnózy, tak měla popáleniny. Protože naše mysl, naše podvědomí nedokáže rozeznat to, co je realita a to, co je představa. Pro naše podvědomí je to úplně stejný. No, takže když to takhle funguje, tak jak si to můžeme převést do našeho života? Když představa má takovouhle moc, co když ta představa má i takovouhle moc do těch pozitivních stránek? No a vlastně tím se dostáváme do té manifestace. Takže každý z nás by si rád přál vytvořit něco naprosto úžasného ve svém životě. A teď už teda víte, že moje myšlenky, pocity a představy vyzařují nebo vysílají neviditelné informace, energetické vibrace do našeho okolí. Protože ty fotony, o kterých jsme si říkali předtím, jsou úplně všude. Fotony částice světla. A to světlo je úplně všude. Kdybyste se podívali na tuto místnost z pozice ohromného mikroskopu, tak zjistíme, že my jsme vlastně jenom taková polivka energie. A tady není rozdíl mezi Alex, vzduchem, stůl. Jediný, co bude rozdíl, že zřejmě moje fotony vibrují na jiné úrovni než ten vzduch mezi mnou a tím stolem. Ale úplně všechno je v podstatě energie. No a když ten pozorovatel s tím úmyslem může změnit to, jak se fotony chovají, tak jaký to může mít úžasný dopad na náš život? Co myslíte? Záleží v podstatě pouze na nás. No a tak proto manifestace a proto tvoření je možný. A určitě, já si myslím, že každému z nás se stalo, že něco opravdu chtěl v životě a ono se to splnilo. A kolikrát to jsou i takové malé myšlenky. Teď nedávno jsem si přála, nedávno si znáte Kilner, takový, jakoby, jsou to skleničky s ouškem. A jsem si říkala, mají takový víčko, takže se do toho dá různě zavařovat a používat. A já jsem si říkala, tak bylo fajn je mít v Dubaji, protože musela bych si objednat z Německa. Tak jenom mi to tak problesklo hlavou a dala jsem si tam ten pocit. Říkám, ježiš, mě by se to tak líbilo mít ty skleničky, já bych je tak využila. No a šla jsem do prvního obchodu a to jsem nevěřila vlastně o čím. První takový stojánek a tam byly ty skleničky. A já jsem si říkala, kdyby to tak fungovalo na všechno. Ale protože já jsem neměla jakoby žádnou rezistenci vůči té myšlence, vůči těm skleničkám, protože ty skleničky mi jsou v podstatě na druhou stranu úplně jedno, tak ten vesmír to mohl okamžitě zařídit. Tak ty fotony, ty atomy a energie se mohly uspořádat v podstatě v naprosté rychlosti tak, aby vyhověly tomu, co já v životě potřebuji. No, a samozřejmě těch příkladů je strašná spousta. Nechcete někdo se podělit o nějaký příklad, kde se vám podařilo něco si vytvořit a vymanifestovat? Místo na parkování. Úžasný, ano, místo na parkování. Krásný příklad. Já tomu říkám moje parkovací bublina. A dokonce jsem jela s kamarádem, který ničemu takovému nevěřil. Seděl vedle mě, já jsem řídila. Jeli jsme do jednoho nákupního střediska v Dubaji. Dovedete si představit, jak je tam, kolik je tam aut a tak dále. A jedeme a on takový, proč jedeš úplně až ke vchodu? A já mu říkám, no protože já jsem si tam poslala tu bublinu, my tam budeme mít místo. On se na mě kouká, že jsem blázen. Říkám, jasně, Alex. No tak jedeme a teď já tam vidím to místo. V ten moment mě předjelo auto a zajelo mi do toho mýho místa. Já jsem zastavila a si říkám, to není možný. To bylo moje místo. To je nějaký zkrat ve vesmíru, to takhle nejde.
tak tam stojím, ona mě zírá, já jsem se zbláznila. A říkám, ne, to bylo moje místo. Ten člověk, nevěříte tomu, vycouval a odjel. Takže já jsem mohla zaparkovat. A to bylo naprosté přesvědčení pro mého kamaráda. Říká, ty Alexi, jsi čarodějnice. Říkám, ne, to je fyzika. Dřív to znáte, gravitace. Tak jsme se s tím tak nějak naučili žít. No a manifestace je v podstatě to samé, to je fyzický zákon. Jediný je, že o gravitaci víme, protože když jsme malí, tak spadneme. A tak nějak nám to došlo. Ale ta manifestace jako fyzický zákon, ona funguje trošičku pomalu a trošičku jinak. Takže nám to chvilku trvá, než nám to dojde, ale v podstatě to máme všichni. Stejně jako gravitace, jako každý jiný zákony. No a manifestace jako taková závisí v první řadě na naší myšlence. Každá myšlenka vytvoří pocit a každý pocit vytvoří emoci. To znamená, že máme energii v naší moci. A tu energii my vyšleme do vesmíru. Takže když tohleto nějakým způsobem pochopíme to, co nám to možná může bránit, o tom jsme si řekli na začátku, upravíme to, tak můžeme začít znova. Vlastně můžeme si začít manifestovat opravdu všechno, co bychom si v životě přáli. Ať už je to cokoliv. No a ještě bych se zmínila o pár důležitých věcech. A jestli jste slyšeli někdo Esther Hicks, dělá channeling, Abraham. Docela hodně už je toho přeložený do Čech, do češtiny. Je to paní, která, já nevím, možná před 40 lety, začala dělat channeling, v té době to bylo velmi ojedinělý, to znamená, že se v meditačním stavu napojila jakoby na vyšší vědomí, na skupinu vyššího vědomí a těm se říká Abraham. Nicméně, tato kolektivní moudrost jí dala spoustu úžasných rad do života. Jedna z toho bylo, že jí objasnili, v podstatě, že my jako lidi máme velkou moc v naší mysli, mnohem větší, než si myslíme a samozřejmě jako psychologové a v podstatě hodně lidí, co se tady tomu věnuje, ví, že my používáme velmi malou část naší mysli. Ten zbytek je takový jakoby tajemství. No a pokud to někdo zvládne a dokáže vytvořit čistý jako fokus, soustředění na váš sen nebo na cokoliv byste si přáli, když se soustředíte čistě 17 sekund, tak vytvoříte malý zázrak. Abraham tvrdí, že 17 sekund je jakoby ekvivalent 2000 akčních hodin. Když něco dělám 2000 hodin, tak to dělám manuálně, anebo na 17 sekund se velmi na to soustředím, tak to má stejný vliv. Pokud chci velký zázrak, tak se potřebuji soustředit čisté soustředění 68 sekund, což je v podstatě trošku víc jak minuta. No a tak si řekne člověk, 17 sekund to nic není, tak to pojďme zkusit. Představte si něco malého, třeba já nevím, jenomže dneska si vy manifestujete úžasný oběd. Něco úžasného, co jste si vždycky přáli. No a pojďme zavřít oči, myslete na ten oběd. A já budu počítat do 17 v duchu. Mysleme na ten oběd. Jak je úžasné, jak nám chutná. Dejte tam ten pocit. Procitte si to krásně. Představte si, jak ten oběd jíme. Jak je úžasné, jak nám to chutná. Jak nám dodá živiny, jak naše tělo krásně to cítí a dělá nám to tak dobře. Tak úžasný. Úžasný. No a to je zhruba asi 17 sekund zřejmě teď skončilo. Můžete otevřít oči. Takže tady vidíte, 17 sekund se zdá v podstatě jakoby krátká doba, ale ne vždycky. Někdy udržet tu čistou myšlenku, a to každý teď víte, jak jste byl hodně soustředěný na ten oběd, tak vyžaduje to častokrát jakoby praxi, aby jsme to trénovali. No a Esther Hicks dává takovou jednu radu, kterou já mám ráda. Ono tomu říká rampage of appreciation, to znamená jakoby, že si napumpujeme ten vděk, my si to prožijeme, my si, jak přesně jak jsem vám ukázala s tím obědem, my si prožijeme ten
prožitek úplně do nejvyšší míry. Řekněme, že já nevím, že bych si přála mít dům ve Středomoří. Tak samozřejmě to ego takový, ale Alexandro, prosím tě, teď tak, jak budeš platit daně, kde ve Středomoří a tak dále. Nic, děkuji ego, ale já chci dům ve Středomoří, ono to nějak dopadne. Takže já si představím ten dům ve Středomoří, takže já zavřu oči a teď vizualizuju s tím pocitem toho, jak tam jdu, tou chodbou, otevřu balkón, cítím to, vidím to, otevřu závěsy, tam vidím to moře krásný vzadu. A pokusím se tohle dělat co nejčastěji, minimálně po dobu 68 sekund, příští rok vám řeknu. No a vlastně vy tím zcela jasně dáte vesmíru, jakoby pošlete signál, tohle je to, co chce, dobře, tohle i zařídíme, tohle pro ní funguje. Já se s vámi podělím o jednu takovou velmi osobní věc. Co taky dělám, tak je vlastně já učím astrální cestování. A jezdím do Ameriky, jmenuje se to Monroe Institute. Jestli znáte někdo Robert Monroe, no nicméně. Takže jsme meditovali, já v nějaké fázi jsem se jako dostala do stavu bez těla a moje otázka bylo, jak bych mohla nejlépe pomoct jakoby lidstvu. A takže to bylo jakoby ten můj úmysl a tak jak jsem se tak jako dostala někam, a nevím, do vesmíru, letím a najednou jsem přišla jakoby se takové sdružení moudrých bytostí. Tak si říkám, super, tak to využiju, tak jsem se jich zeptala, tak poraďte mi, jak já, nebo co mám udělat pro lidstvo, protože to na světě nevypadá zrovna nejlépe. Já chtěla bych jako přidat trošku víc, aby jsme žili ve větší harmonii, v souladu s přírodou a tak dále. No oni se na mě podívali a řekli něco v tom smyslu, jako Alexandro, my nejsme lidi, to si musíte vy jako lidi zařídit. Já jsem si říkala, ježiš, oni nejsou vůbec moc nějaký milí, proč mi jako nemůžou poradit. Pak jsem si říkala, no oni mají pravdu, oni nejsou lidi, to jsem já. Ale co mi řekli bylo, že než ses narodila, tak my jsme, nebo tak ti bylo dáno, že všechno, co v životě potřebuješ, tak je ti dostupné. A já v tom stavu, což je stav supervědomí, tak vám to přijde naprosto jasný. Samozřejmě, když se vrátíte do reality, tak ježiš, co to bylo, co to mělo znamenat. Ale v tom stavu mi to bylo naprosto jasný a oni mi řekli jakoby principy manifestace. Protože každý z nás, než se narodíme, tak my víme, že ty energie tady takhle fungují a jsou tady pro nás. A my všichni si můžeme zažádat úplně o všechno, co potřebujeme. A mně to najednou došlo. Už jsem si říkala, no jo, protože my tady na Zemi můžeme jednoduše žít hojnosti. Jediný problém je ta naše mysl, to, jak jsme vyrostli. Jediný problém je, že ne každý máme stejný úkoly, stejný lekce, ne každý tady se musíme naučit to samý, tak my si to trošičku tím komplikujeme. Nicméně, úplně za tím vším máme všichni ty samé schopnosti a všichni si teoreticky můžeme zažádat o všechno, co v životě potřebujeme. V podstatě jediný, kdo nám v tom stojí, tak jsme zase my sami. Zamyslete se nad tím. A teď je otázka, jestli je to něco, čemu chcete věřit, jak jsme se zmínili. Takže já si myslím, že asi budeme muset brzo ukončit. Takže já bych to tak nějak shrnula. A v podstatě, takže shrnutí dosažení našich cílů, jak jsme si řekli na začátku, tak je naslouchat, upravit vnitřní dialog a změnit to, čemu věřím. Začít jakoby tou sebereflexí a říct si, co chci, aby pro mě fungovalo v životě a co nechci, co už opravdu nepotřeba. Protože častokrát jsme v situaci, které jsou pro nás úplně zbytečné. Takže to je první věc. Druhá věc je soustředit se na to, co chci a ne na to, co nechci. To není nic nového, to známe. To znáte, když vám řeknu, nemyslete na bílého slona. Všichni uvidíme, protože naše podvědomí nerozezná ten záporný příkaz. To samý platí s vesmírem. Vesmír nerozezná záporný příkaz. Já když něco nechci, čím víc to nechci, tím víc to mám, protože
ten záporný příkaz tam prostě nefunguje. To je jakoby výmysl naší lineární mysli. Takže soustředit se na to, co chci. Přehrát si ve vlastní mysli film, který chci, aby se odehrával. Jo? Zamyslet se, co si pouštím za film a jaký chci a takovej, na takovej se soustředit, takovej si přehrávat. Vymazat všechny negativní domněnky a přesvědčení a k tomu taky platí spoustu rčení. A v Čechách máme spoustu krásných rčení, které vůbec nejsou pro náš prospěch, takové jako, co tě nezabije, to tě posílí. Proč? Teď se můžeme učit z jednoduchosti, lehkosti, že jo, v mnoha situacích, nebo peníze přinášejí zlo. Mně se strašně líbila přednáška, včera jsme byli v Atu, bylo to myslím v hlavním sále. Evčo, nevíš, jak se jmenoval ten pán, jak jsme byli včera, a on říkal jednu úžasnou věc, on říkal, co když bankov, prosím? Je, Girasa, úžasný, a on říká, co když bankovka je úplně stejně spirituální jako lístek růže. No je to úžasný. Když se na to podíváte z pohledu kvantové fyziky, tak je, protože i bankovka, i lístek růže je vlastně, kdybychom se na to podívali mikroskopem, tak zjistíme, že tam jsou vlastně fotony, tam jsou atomy, to má nějakou strukturu, je to úplně to samé. A tudíž změnit ty naše rčení, změnit ty naše domněnky, naše přesvědčení a říct si, víš co, tohle já už nepotřebuju, tohle mi nic nepřináší, já si vytvořím něco nového, něco, co mě jako pozbudí v mém životě, co mě přinese nějaký smysl. Další, odstranit omezení. Častokrát se zbytečně omezujeme, řekněme si to takhle. Třeba, já nevím, maminka nemohla být doktorka, tak já samozřejmě si myslím, že já taky nemůžu být. Můžu, proč ne? Jo? Najít si, jakoby změnit to omezení. Proč bychom se zbytečně se nemusíme omezovat? Další bod, začít si představovat a cítit to, co si přeju, minimálně na 17 sekund, abyste zažili aspoň ten malý zázrak. No a poslední je, že mít mysl otevřenou a žít podle přesvědčení, která jsou k mojí existenci přínosná. A to je docela důležitý, protože na závěr bych se vám chtěla zmínit, že i sama Esther Hicks řekla, že to je fajn, že v dnešní době se všichni snaží manifestovat, což je super. Ale že brzo přijde den, kdy se budeme všichni snažit odmanifestovat to, co jsme si vymanifestovali. A ono totiž to manifestování je úžasný, jak jsem říkala, jako gravitace, prostě je to nějaká fyzikální tady síla, která funguje, ale život je jakoby trošičko něčem jiným a proto je důležitý mít mysl otevřenou, použít to, co pro nás v životě funguje, ale žít ten život s takovým, s tím štěstím a s tou pozitivní náladou a s tou vizí toho, co bychom chtěli v životě dokázat. A myslím si, že už teda čeká další skupina. Tímto bych teda vám chtěla velmi z celého srdce poděkovat, že jste přišli. Děkuji vám. A přeji šťastné manifestování. A co bych chtěla dodat, kdybyste někdo měl zájem, občas přijíždím do České republiky, kdybyste někdo chtěl na hypnoterapii, tam byl na mě kontakt. A jinak přeji krásný zbytek dnešního dne a příští rok bych si ráda poslechla, co všechno se vám za ten rok vysnilo, vymanifestovalo, jaké sny jste si splnili. Děkuji.